Do you feel like you don't speak enough Czech? That you need to know more words? Then stick around. With these lessons, you'll pick up some of the most common words in just a few minutes. Now, this video is a small portion of our learning program. To get the full lessons, translations, and fluency fast study tools, click the link in the description and sign up for your free lifetime account. In this video, you will learn 20 of the most common words and phrases in Czech. Hi everybody, my name is Veronika. Welcome to the 800 Core Czech Words and Phrases video series. This series will teach you the 800 most common words and phrases in Czech. But there's a twist. With each new lesson in this series, we'll include the previous lessons at the end. So after you've learned the new words and phrases, stick around and review what you learned in previous lessons. Reviewing is one of the most important parts of learning a language. You can also get the full list right now at czechclass101.com. Click the link in the description to access more example sentences, create your own flashcard deck, and finally master Czech. Okay, let's get started. First is peněženka, wallet, peněženka, peněženka, wallet. Moje peněženka je plná účtenek. My wallet is full of receipts. Moje peněženka je plná účtenek. Kabelka. Purse. Kabelka. Kabelka. Purse. Tohle je velká kabelka. This is a big purse. Tohle je velká kabelka. Pořadí. Order. Pořadí. Pořadí. Order. Potvrďte pořadí. Confirm the order. Potvrďte pořadí. Pole. Field. Pole. Pole. Field. Kůň běží po poli. The horse is running in the field. Kůň běží po poli. Poušť. Desert. Poušť. Poušť. Desert. Slunce zahřívá horkou poušť. The sun is heating the hot desert. Slunce zahřívá horkou poušť. Šéf. Boss. Šéf. Šéf. Boss. Můj šéf je otravný. My boss is annoying. Můj šéf je otravný. Kancelář. Office. Kancelář. Kancelář. Office. V kanceláři je mnoho vysokých lidí. There are many tall people in that office. V kanceláři je mnoho vysokých lidí.
spolupracovnice, coworker, spolupracovnice, spolupracovnice, coworker. Každý čtvrtek chodím jíst se svojí spolupracovnicí. I go out to eat with my coworker every Thursday. Každý čtvrtek chodím jíst se svojí spolupracovnicí. Jednání. Meeting. Jednání. Jednání. Meeting. Můžeme tuto záležitost projednat na následujícím jednání? Can we discuss this matter during the following meeting? Můžeme tuto záležitost projednat na následujícím jednání. Policejní stanice. Police station. Policejní stanice. Policejní stanice. Police station. Policejní auta parkují venku před policejní stanicí. The police cars are parked outside the police station. Policejní auta parkují venku před policejní stanicí. Lékárna. Pharmacy. Lékárna. Lékárna. Pharmacy. Je tu v okolí lékárna? Is there a pharmacy nearby? Je tu v okolí lékárna? Pekařství. Bakery. Pekařství. Pekařství. Bakery. Chodí se svými dětmi každou neděli do pekařství. She goes to the bakery every Sunday with her kids. Chodí se svými dětmi každou neděli do pekařství. Kino. Movie theater. Kino. Kino. Movie theater. Do kterého kina chcete jít? Which movie theater do you want to visit? Do kterého kina chcete jít? Vyjednávání. Negotiation. Vyjednávání. Vyjednávání. Negotiation. Po dvou letech vyjednávání byly dvě země konečně schopny dojít k dohodě. After 2 years of negotiation, the two countries were finally able to come to an agreement. Po dvou letech vyjednávání byly dvě země
konečně schopny dojít k dohodě. Smlouva. Contract. Smlouva. Smlouva. Contract. Mohl bys přijít k nám do kanceláře podepsat smlouvu? Could you come to our office to sign the contract? Mohl bys přijít k nám do kanceláře podepsat smlouvu? Obchod. Business. Obchod. Obchod. Business. Chtěla bych, abyste se seznámil s mými obchodními partnery. I would like you to meet my business partners. Chtěla bych, abyste se seznámil s mými obchodními partnery. Dohoda. Deal. Dohoda. Dohoda. Deal. Máme dohodu. We have a deal. Máme dohodu. Obsazený. Busy. Obsazený. Obsazený. Busy. Linka je obsazená. The line is busy. Linka je obsazená. Vážný. Serious. Vážný. Vážný. Serious. Zápal plic je vážné onemocnění plic. Pneumonia is a serious lung condition. Zápal plic je vážné onemocnění plic. Unavený. Tired. Unavený. Unavený. Tired. Nakup prosím, já jsem unavená. Please do the shopping, I am tired. Nakup prosím, já jsem unavená. Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at czechclass101.com to get access to the full list of vocabulary you need for daily life conversations. You will also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources. See you next time. Naschledanou! Nudný. Boring. Nudný. Nudný. Boring. Moje práce je nudná. My job is boring. Moje práce je nudná. Vzrušující. Exciting. Vzrušující. Vzrušující. Exciting. Film byl velice vzrušující. The movie was very exciting. Film byl velice
Vzrušující. Důležitý. Important. Důležitý. Důležitý. Important. Rodina není důležitá. Je vším. Family is not an important thing. It's everything. Rodina není důležitá. Je vším. Kreditní karta. Credit card. Kreditní karta. Kreditní karta. Credit card. Berete kreditní karty? Do you take credit cards? Berete kreditní karty? Klíč. Key. Klíč. Klíč. Key. Hledám svoje klíče. I'm looking for my keys. Hledám svoje klíče. Řidičský průkaz. Driver's license. Řidičský průkaz. Řidičský průkaz. Driver's license. Máš řidičský průkaz? Do you have a driver's license? Máš řidičský průkaz? Les. Forest. Les. Les. Forest. Na podzim sbíráme v lese houby. In the autumn we collect mushrooms in the forest. Na podzim sbíráme v lese houby. Řeka. River. Řeka. Řeka. River. Tady protéká řeka Labe. Here flows the river Labe. Tady protéká řeka Labe. Oceán. Ocean. Oceán. Oceán. Ocean. Nikdy nemůžete přeplout oceán, dokud nebudete mít odvahu ztratit břeh z očí. You can never cross the ocean until you have the courage to lose sight of the shore. Nikdy nemůžete přeplout oceán, dokud nebudete mít odvahu ztratit břeh z očí. Jezero. Lake. Jezero. Jezero. Lake. Labuť plave po jezeře. The swan is swimming in the lake. Labuť plave po jezeře. Dokument. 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 Podepsala dokument a vrátila ho.
She signed the document and returned it. Podepsala dokument a vrátila ho. Počítač. Computer. Počítač. Počítač. Computer. Zapnu svůj počítač. I turn on my computer. Zapnu svůj počítač. Fax. Fax machine. Fax. Fax. Fax machine. Máš fax? Do you have a fax machine? Máš fax? Tiskárna. Printer. Tiskárna. Tiskárna. Printer. Tiskárna má tichý chod. The printer has a low noise level. Tiskárna má tichý chod. Mechanická tuška. Mechanical pencil. Mechanická tuška. Mechanická tuška. Mechanical pencil. Červená mechanická tuška má zelenou gumu. The red mechanical pencil has a green eraser. Červená mechanická tuška má zelenou gumu. Pravítko. Ruler. Pravítko. Pravítko. Ruler. Používám pravítko ke kreslení čar. I use a ruler to draw lines. Používám pravítko ke kreslení čar. Fix. Marker. Fix. Fix. Marker. Fix má málo inkoustu. The marker is running low on ink. Fix má málo inkoustu. Banka. Bank. Banka. Banka. Bank. Je tady blízko banka? Is there a bank near here? Je tady blízko banka? Samoobsluha. Convenience store. Samoobsluha. Samoobsluha. Convenience store. Běž do samoobsluhy a kup mléko. Go to the convenience store and buy some milk. Běž do samoobsluhy a kup mléko. Nemocnice. Hospital. Nemocnice. Nemocnice. Hospital. Nemocnice nabízí skupinové porady pro lidi s bolestmi zad. The hospital offers group sessions for people with back pain. Nemocnice.
Nabídnice nabízí skupinové poradny pro lidi s bolestmi zad. Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at czechclass101.com to get access to the full list of vocabulary you need for daily life conversations. You will also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources. See you next time. Naschledanou! Now, if you're wondering how to remember these words forever so that you can start speaking more and more, here's how. 1. Review them with our spaced repetition flashcards. Our flashcards will drill these words into your long-term memory. 2. Save the words to our word bank, your personal collection of words, where you can print out physical study sheets. And 3. Watch our looped vocabulary slideshows on repeat until you understand every word. You'll find these tools inside our learning program. Just click the link in the description to get them. Pomáhat. Help. Pomáhat. Pomáhat. Help. Časté čtení, zvláště novin, mi pomáhá si zapamatovat slovíčka. Reading as much as possible, especially the newspaper, helps me to remember words. Časté čtení, zvláště novin, mi pomáhá si zapamatovat slovíčka. Učit se. Learn. Učit se. Učit se. Learn. Uč se něco nového. Learn something new. Uč se něco nového. Stěhovat se. Move. Stěhovat se. Stěhovat se. Move. Museli se odsud odstěhovat. They had to move out of here. Museli se odsud odstěhovat. 17. 17. 17. 17. 17. Jeho dceři je 17 let. His daughter is 17 years old. Jeho dceři je 17 let. 18. 18. 18. 18. 18. Jemu 18 let. He's 18 years old. Je mu 18 let. 19. 19. 19. 19. 19. Je tady 19 knih. There are 19 books here. Je tady 19 knih. 20. 20. 20. 20. 20. Je mi 20 let. I'm 20 years old. Je mi 20 let. Krk, neck, krk, krk, neck. Bolí mě v krku. I've got pain in my neck.
bolí mě v krku. Obličej. Face. Obličej. Obličej. Face. Dívka si umývá obličej. The girl is washing her face. Dívka si umývá obličej. Ucho. Ear. Ucho. Ucho. Ear. Mám dvě uši. I have two ears. Mám dvě uši. Vlasy. Hair. Vlasy. Vlasy. Hair. Chtěl bych si nabarvit vlasy. I would like to dye my hair. Chtěl bych si nabarvit vlasy. Hora. Mountain. Hora. Hora. Mountain. Mají chatu na horách. They have a chalet in the mountains. Mají chatu na horách. Pláž. Beach. Pláž. Pláž. Beach. Chodit po pláži. Walk on the beach. Chodit po pláži. Deštný prales. Rainforest. Deštný prales. Deštný prales. Rainforest. Musíme zachovat deštný prales a přírodu. We have to conserve the rainforest and nature. Musíme zachovat deštný prales a přírodu. Ostrov. Island. Ostrov. Ostrov. Island. Odešel do exilu na ostrov. He went into exile on an island. Odešel do exilu na ostrov. Slovník. Dictionary. Slovník. Slovník. Dictionary. Měj při ruce slovník a zdokonaluj svou slovní zásobu. Have your dictionary ready to help improve your vocabulary. Měj při ruce slovník a zdokonaluj svou slovní zásobu. Modrá. Blue. Modrá. Modrá. Blue. Většinou nosila modré oblečení, protože modrá byla její oblíbená barva. Since her favorite color was blue, she used to wear blue clothes most of the time. Většinou nosila modré oblečení, protože modrá byla její oblíbená barva. Žlutá. Yellow. Žlutá. Žlutá. Yellow. Hana má žlutý klobouk. Hana has a yellow hat. Hana má žlutý klobouk. Oranžová.
orange. Oranžová. O-ran-žo-va. Orange. Smícháním červené se žlutou vznikne oranžová. Red mixed with yellow becomes orange. Smícháním červené se žlutou vznikne oranžová. Barva. Color. Barva. Barva. Color. Můžete mi to vyměnit za jinou barvu? Can you exchange it for another color? Můžete mi to vyměnit za jinou barvu? Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at czechclass101.com to get access to the full list of vocabulary you need for daily life conversations. You will also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources. See you next time. Naschledanou! Bílá. White. Bílá. Bílá. White. Bílá je rozhodně moje oblíbená barva. White is by far my favorite color. Bílá je rozhodně moje oblíbená barva. Červená. Red. Červená. Červená. Red. Jablka jsou červená. The apples are red. Jablka jsou červená. Zelená. Green. Zelená. Zelená. Green. Malíř přidal světlý tón zelené v dolní části svého uměleckého díla. The painter added a bright tone of green to the bottom of his masterpiece. Malíř přidal světlý tón zelené v dolní části svého uměleckého díla. Dodělat. Finish. Dodělat. Dodělat. Finish. Dodělal jsi svůj domácí úkol? Did you finish your homework? Dodělal jsi svůj domácí úkol? Začít. Start. Začít. Začít. Start. Měli bychom se začít vídat s ostatními lidmi. We should start seeing other people. Měli bychom se začít vídat ostatními lidmi. Stát se. Become. Stát se. Stát se. Become.
Z housenky se stane motýl. The caterpillar becomes a butterfly. Z housenky se stane motýl. 14. 14. 14. 14. 14. Jemu 14 let. He's 14 years old. Je mu 14 let. 15. 15. 15. 15. 15. Počkej na mě 15 minut. Wait for me for 15 minutes. Počkej na mě 15 minut. 16. 16. 16. 16. 16. Máme 16 minut. We have 16 minutes. Máme 16 minut. Telefon. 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 Zvoní telefon. The telephone is ringing. Zvoní telefon. Phone. Oko. Eye. Oko. Oko. Eye. Vždy měl slabé oči. He has always had very poor eyes. Vždy měl slabé oči. Zuby. Teeth. Zuby. Zuby. Teeth. Čistím si zuby. I brush my teeth. Čistím si zuby. Red. Lip. Red. Red. Lip. Máš něco na rtu. You have something on your lip. Máš něco na rtu. Kopírka. Copy machine. Kopírka. Kopírka. Copy machine. Můžu použít kopírku? Can I use the copy machine? Můžu použít kopírku. Stůl. Desk. Stůl. Stůl. Desk. Můžete dát můj fotoaparát na stůl? Can you put my camera on the desk? Můžete dát můj fotoaparát na stůl. Kniha. Book. Kniha. Kniha. Book. Tahle kniha je celkem vtipná. This book is pretty funny. Tahle kniha je celkem vtipná. Pero. Pen. Pero. Pero. Pen. Je to pero. It's a pen. Je to pero. Pošta. Post office. Pošta.
Pošta. Post office. Pošta je otevřená do pěti. The post office is open until 5 p.m. Pošta je otevřená do pěti. Knihovna. Library. Knihovna. Knihovna. Library. Půjčování knih je základem každé knihovny. Circulation is the trademark of any library. Půjčování knih je základem každé knihovny. Supermarket. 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 Zákazník nakupuje v supermarketu. The customer is shopping at the supermarket. Zákazník nakupuje v supermarketu. Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at czechclass101.com to get access to the full list of vocabulary you need for daily life conversations. You will also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources. See you next time. Naschledanou! Now, if you're wondering how to remember these words forever so that you can start speaking more and more, here's how. 1. Review them with our spaced repetition flashcards. Our flashcards will drill these words into your long-term memory. 2. Save the words to our word bank, your personal collection of words, where you can print out physical study sheets. And 3. Watch our looped vocabulary slideshows on repeat until you understand every word. You'll find these tools inside our learning program. Just click the link in the description to get them. Helicoptera. Helicopter. Helicoptera. Helicoptera. Helicopter. Ředitel cestuje do práce helikoptérou. The CEO travels to work by helicopter. Ředitel cestuje do práce helikopterou. Černá. Black. Černá. Černá. Black. Mám černou kočku. I have a black cat. Mám černou kočku. Hnědá. Brown. Hnědá. Hnědá. Brown. Můj strýc má hnědé boty. My uncle has a pair of brown shoes. Můj strýc má hnědé boty. Šedá. Gray. Šedá. Šedá. Gray. Šedá není příliš zářivá barva. Gray is not a very flashy color. Šedá není příliš zářivá barva. Odpočívat. Rest. Odpočívat. Odpočívat. Rest. Odpočívat po dlouhém dni.
having a rest after a long day. Odpočívat po dlouhém dni. Slyšet. Hear. Slyšet. Slyšet. Hear. Slyší, co říkám? Does he hear what I'm saying? Slyší, co říkám? Chtít. Want. Chtít. Chtít. Want. Chci dostat novou knihu. I want to get a new book. Chci dostat novou knihu. Odporný. Disgusting. Odporný. Odporný. Disgusting. Šváby jsou odporní. Cockroaches are disgusting. Šváby jsou odporní. 11. 11. Jedenáct. Jedenáct. 11. Tenhle obchodní dům má 11 pater. This department store has 11 floors. Tenhle obchodní dům má 11 pater. 12. 12. 12. 12. 12. Bydlela v tomto bytě 12 let. She lived in that apartment for 12 years. Bydlela v tomto bytě 12 let. 13. 13. 13. 13. 13. Má 13 let. She is 13 years old. Má 13 let. Email. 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 Budeme vás kontaktovat telefonicky nebo e-mailem. We'll contact you by phone or email. Budeme vás kontaktovat telefonicky nebo e-mailem. Mobilní telefon. Cellular phone. Mobilní telefon. Mobilní telefon. Cellular phone. Máš mobilní telefon? Do you have a cellular phone? Máš mobilní telefon? Textová zpráva. Text message. Textová zpráva. Textová zpráva. Text message. Kontaktovala mě SMS-kou. She contacted me via text message. Kontaktovala mě SMS-kou. Ústa. Mouth. Ústa.
ústa, mouth. Používáme ústa k jezení. We use our mouth to eat food. Používáme ústa k jezení. Tvář. Cheek. Tvář. Tvář. Cheek. Její tváře jsou červené. Her cheeks are very red. Její tváře jsou červené. Nos. Nose. Nos. Nos. Nose. V tělocviku si zlomil nos. He broke his nose in physical education. V tělocviku si zlomil nos. Zápisník. Notebook. Zápisník. Zápisník. Notebook. Kde je tvůj zápisník? Where is your notebook? Kde je tvůj zápisník? Tuška. Pencil. Tuška. Tuška. Pencil. Tuška se zlomila na dvě poloviny. The pencil broke in half. Tuška se zlomila na dvě poloviny. Guma. Eraser. Guma. Guma. Eraser. Můžu použít tvou gumu? Can I use your eraser? Můžu použít tvou gumu? Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at czechclass101.com to get access to the full list of vocabulary you need for daily life conversations. You will also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources. See you next time. Naschledanou! Pes. Dog. Pes. Pes. Dog. Je to váš pes? Is that your dog? Je to váš pes? Kočka. Cat. Kočka. Kočka. Cat. Moje kočka si odpoledne ráda zdřímne. My cat likes to take a nap in the afternoon. Moje kočka si odpoledne ráda zdřímne. Křeček. Hamster. Křeček. Křeček. Hamster. Křečci rádi spí během dne. Hamsters like to sleep during the day. Křečci rádi spí během dne. Teplé. Warm. Teplé. Teplé. Warm. Letos je tepleji než loni.
This year is warmer than last year. Letos je tepleji než loni. Dešť, rain. Dešť, dešť, rain. Včera byl chvíli silný dešť. Yesterday we had a lot of rain in a short period of time. Včera byl chvíli silný dešť. Rajče, tomato. Rajče, rajče, tomato. Můj dědeček pěstuje rajčata ve své zahradě. My grandfather grows tomatoes in his garden. Můj dědeček pěstuje rajčata ve své zahradě. Jahoda, strawberry. Jahoda, jahoda, strawberry. Jahodový džem je nejlepší. Strawberry jam is the best. Jahodový džem je nejlepší. Třešeň, cherry. Třešeň, třešeň, cherry. Chci jíst třešně. I want to eat cherries. Chci jíst třešně. Dítě, child. Dítě, dítě, child. Dítě se těšilo na svůj výlet do Disneylandu. The child was looking forward to his upcoming trip to Disneyland. Dítě se těšilo na svůj výlet do Disneylandu. Kamarádka, friend. Kamarádka, kamarádka, friend. Byla moje kamarádka, dokud jsem nebyl povýšen místo ní. She was a friend of mine until I got the promotion instead of her. Byla moje kamarádka, dokud jsem nebyl povýšen místo ní. Dospělý, adult. Dospělý, dospělý, adult. Nebreč, už jsi dospělý. Don't cry, you are an adult. Nebreč, už jsi dospělý. Kolo, bicycle. Kolo, kolo, bicycle. Chci si půjčit motorku nebo kolo, prosím. I want to rent a motorbike or a bicycle, please. Chci si půjčit motorku nebo kolo, prosím. Auto, car. Auto, auto, car. Chci si půjčit auto. I want to rent a car.
chci si půjčit auto. Motorka. Motorcycle. Motorka. Motorka. Motorcycle. Má dvě auta a motorku. He has two cars and a motorcycle. Má dvě auta a motorku. Scooter. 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 Skútry jsou praktické do města. Scooters are convenient in the city. Skútry jsou praktické do města. Loď. Boat. Loď. Loď. Boat. Na ostrov se dostanete letadlem nebo lodí. You can go to the island by plane or by boat. Na ostrov se dostanete letadlem nebo lodí. Medúza. Jellyfish. Medúza. Medúza. Jellyfish. Medúzy se pohupují ve vodě. The jellyfish are bobbing in the water. Medúzy se pohupují ve vodě. Humr. Lobster. Humr. Humr. Lobster. Humr je na kameni. The lobster is on the rock. Humr je na kameni. Krab. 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 Crab. Kraby se pohybují bokem. Crabs walk sideways. Kraby se pohybují bokem. Želva. Turtle. Želva. Želva. Turtle. Mořská želva plave v moři. The sea turtle is swimming in the sea. Mořská želva plave v moři. Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at czechclass101.com to get access to the full list of vocabulary you need for daily life conversations. You will also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources. See you next time. Naschledanou! Banán. Banana. Banan. Ba-nan. Banana. Dal by si banán? Would you like a banana? Dal by si banán? Jablko. Apple. Jablko. Jablko. Apple. 2 kila jablek, prosím.
2 kilograms of apples, please. 2 kila jablek, prosím. Hrozen. Grape. Hrozen. Hrozen. Grape. Vinohradnictví je studium a produkce hroznů. Viticulture is the study and production of grapes. Vinohradnictví je studium a produkce hroznů. Melon. Watermelon. Melon. Melon. Watermelon. Koupila obrovský melon. She bought a huge watermelon. Koupila obrovský melon. Pták. Bird. Pták. Pták. Bird. Husa je pták, co umí létat. The goose is a bird who can fly. Husa je pták, co umí létat. Myš. Mouse. Myš. Myš. Mouse. Myš jí hrozen. The mouse is eating a grape. Myš jí hrozen. Slunce. Sun. Slunce. Slunce. Sun. Slunce zapadá za modrý oceán. The sun sets behind the blue ocean. Slunce zapadá za modrý oceán. Počasí. Weather. Počasí. Počasí. Weather. Počasí je strašné. This weather is horrible. Počasí je strašné. Stupeň. Degree. Stupeň. Stupeň. Degree. Venku je sotva jeden stupeň. It is barely 1 degree outside. Venku je sotva jeden stupeň. Žena. Woman. Žena. Žena. Woman. Žena běží na dráze. The woman is running on the track. Žena běží na dráze. Muž. Man. Muž. Muž. Man. U baru sedí starý muž. There is an old man sitting at the counter. U baru sedí starý muž. Přítelkyně. Girlfriend. Přítelkyně. Přítelkyně.
Přítelkyně. Přítelkyně. Moje přítelkyně tady brzy bude. My girlfriend will be here soon. Moje přítelkyně tady brzy bude. Přítel, boyfriend. Přítel, přítel. Boyfriend. Nesnáším chodit nakupovat se svým přítelem, je tak vybíravý. I hate to go shopping with my boyfriend. He is so picky. Nesnáším chodit nakupovat se svým přítelem. Je tak vybíravý. Vlak. Train. Vlak. Vlak. Train. Kdy jede další vlak? What time is the next train? Kdy jede další vlak? Letadlo. Airplane. Letadlo. Letadlo. Airplane. Pasažéři letí letadlem. The passengers are flying on the airplane. Pasažéři letí letadlem. Autobus. Bus. Autobus. Autobus. Bus. Čekám na autobus. I am waiting for a bus. Čekám na autobus. Taxík. Taxi. Taxík. Taxík. Taxi. Taxík na hlavní nádraží. A taxi to the main station. Taxík na hlavní nádraží. Špenát. Spinach. Špenát. Špenát. Spinach. Špenát je bohatým zdrojem železa a vápníku. Spinach is a rich source of iron and calcium. Špenát je bohatým zdrojem železa a vápníku. Delfín. Dolphin. Delfín. Delfín. Dolphin. Delfín vyskakuje z vody. The dolphin jumps out of the water. Delfín vyskakuje z vody. Sépie. Squid. Sépie. Sépie. Squid. Sépie plave blízko korálového útesu. The squid is swimming near the coral reef. Sépie plave blízko korálového útesu. Šťastný. Happy. Šťastný. Šťastný. Happy.
Šťastný nový rok. Have a happy new year. Šťastný nový rok. Smutný. Sad. Smutný. Smutný. Sad. Chlapec je smutný. The boy is sad. Chlapec je smutný. Naštvaný. Angry. Naštvaný. Naštvaný. Angry. Proč jsi tak naštvaný? Why are you so angry? Proč jsi tak naštvaný? Oblečení. Clothing. Oblečení. Oblečení. Clothing. Staral se o chudé, dával jim jídlo a oblečení. He ministered to the poor, giving them food and clothing. Staral se o chudé, dával jim jídlo a oblečení. Bota. Shoe. Bota. Bota. Shoe. Radši nechoď bez bot. Better not walk without shoes. Radši nechoď bez bot. Ponožka. Sok. Ponožka. Ponožka. Sok. Tlusté ponožky. Thick socks. Tlusté ponožky. Spodní prádlo. Underwear. Spodní prádlo. Spodní prádlo. Underwear. Mé ponožky a spodní prádlo jsou ve skříni v horním šuplíku. My socks and underwear are in the top drawer of my dresser. Mé ponožky a spodní prádlo jsou ve skříni horním šuplíku. Mluvit. Talk. Mluvit. Mluvit. Talk. Musíme si promluvit. We need to talk. Musíme si promluvit. Dát. Give. Dát. Dát. Give. Mohl byste mi dát slevu? Could you give me a discount? Mohl byste mi dát slevu? Nízký. Low. Nízký. Nízký. Low. Hladina vody je nízká. The water level is low. Hladina vody je nízká. Vysoký. High. Vysoký. Vysoký. High. Tato oblast je dobře známá svou vysokou kriminalitou.
This area is widely known for its high crime rate. Tato oblast je dobře známá svou vysokou kriminalitou. Ovoce. Fruit. Ovoce. Ovoce. Fruit. Tady. Vezměte si ovoce. Here. Take some fruit. Tady. Vezměte si ovoce. Chobotnice. Octopus. Chobotnice. Chobotnice. Octopus. Chobotnice plave pod hladinou. The octopus is swimming underwater. Chobotnice plave pod hladinou. Žralok. Shark. Žralok. Žralok. Shark. Žraloky přiláká pach krve. The sharks are lured in by the smell of blood. Žraloky přiláká pach krve. Velryba. Whale. Velryba. Velryba. Whale. Velryby jsou savci. Whales are mammals. Velryby jsou savci. Zataženo. Cloudy. Zataženo. Zataženo. Cloudy. Venku je zataženo. It's cloudy outside. Venku je zataženo. Chladný. Cool. Chladný. Chladný. Cool. Hosté doufají, že bude foukat chladný vítr. The guests are hoping for a cool breeze. Hosté doufají, že bude foukat chladný vítr. Okurka. Cucumber. Okurka. Okurka. Cucumber. Tyhle okurky jsou čerstvé. These cucumbers are fresh. Tyhle okurky jsou čerstvé. Paprika. Bell pepper. Paprika. Paprika. Bell pepper. Nejznámější papriky jsou zelené, červené nebo žluté. The most common bell peppers are green, red or yellow. Nejznámější papriky jsou zelené, červené nebo žluté. Brokolice. Brokoli. Brokolice. Bro. Ko. Li. Ce. Brokoli. Objednej si brokolicovou polévku. Order the broccoli soup. Objednej si brokolicovou polévku.
Lévku. Košile. Shirt. Košile. Košile. Shirt. Kolik stojí tahle košile? How much is this shirt? Kolik stojí tahle košile? Kalhoty. Pants. Kalhoty. Kalhoty. Pants. Vytáhni si kalhoty. Pull your pants up. Vytáhni si kalhoty. Šaty. Dress. Šaty. Šaty. Dress. Lituji, že jsem si ty šaty nekoupila. I regret not buying that dress. Lituji, že jsem si ty šaty nekoupila. Říct. Say. Říct. Říct. Say. To jsem chtěl právě říct. I was just going to say that. To jsem chtěl právě říct. Zavolat. Call. Zavolat. Zavolat. Call. Vím, že máš moc práce, ale mohl bys zavolat mému právníkovi? I know you are busy, but can you call my lawyer? Vím, že máš moc práce, ale mohl bys zavolat mému právníkovi? Najít. Find. Najít. Najít. Find. Můžete nám pomoci najít naše sedadla? Can you help us find our seats? Můžete nám pomoci najít naše sedadla? Čistý. Clean. Čistý. Čistý. Clean. Je těžké udržet bílý nábytek čistý. It's difficult to keep white furniture clean. Je těžké udržet bílý nábytek čistý. Špinavý. Dirty. Špinavý. Špinavý. Dirty. Dej své špinavé košile do pračky, prosím. Put your dirty shirts into the washing machine, please. Dej své špinavé košile do pračky, prosím. Mrkev. Carrot. Mrkev. Mrkev. Carrot. Mrkve mají obvykle oranžovou barvu. Carrots are usually orange in color. Mrkve mají obvykle
oranžovou barvu. Cibule. Onion. Cibule. Cibule. Onion. Nemám rád cibuli. I don't like onions. Nemám rád cibuli. Salát. Lettuce. Salát. Salát. Lettuce. Rád jím salát. I like to eat lettuce. Rád jím salát. Ovce. Sheep. Ovce. Ovce. Sheep. Ovce bečí, dělají bb. Sheep's ba, they go me. Ovce bečí, dělají bb. Králík, rabbit. Králík, králík, rabbit. Tvůj králík je moc roztomilý. Your rabbit is very cute. Tvůj králík je moc roztomilý. Tuleň. Seal. Tuleň. Tuleň. Seal. Tuleni žijí v těch nejchladnějších mořích. Seals live in the coldest areas. Tuleni žijí v těch nejchladnějších mořích. Mrak. Cloud. Mrak. Mrak. Cloud. Na obloze je černý mrak. There is a black cloud in the sky. Na obloze je černý mrak. Slunečno. Sunny. Slunečno. Slunečno. Sunny. Zítra bude slunečno. Tomorrow will be sunny. Zítra bude slunečno. Deštivý. Rainy. Deštivý. Deštivý. Rainy. Dnes je deštivý den. It's rainy today. Dnes je deštivý den. Miminko. Baby. Miminko. Miminko. Baby. Miminko spalo v jeslích. The baby was sleeping in the nursery. Miminko spalo v jeslích. Dívka. Girl. Dívka. Dívka. Girl. Dívka si obouvá botu. A girl is putting on her shoe. Dívka si obouvá botu. Chlapec. Boy. Chlapec.
chla, pec. Boy. Chlapec spadl ze stromu. The boy fell down from the tree. Chla, pec, spadl ze stromu. Hodinky. Watch. Hodinky. Hodinky. Watch. Po promoci dostala od rodičů hodinky. She got a watch from her parents after the graduation ceremony. Po promoci dostala od rodičů hodinky. Brýle. Glasses. Brýle. Brýle. Glasses. Je na čase nasadit si naše 3D brýle. It's time to put on our 3D glasses. Je na čase nasadit si naše 3D brýle. Bunda. Jacket. Bunda. Bunda. Jacket. Máš špatný zvyk nechávat svou bundu na chodbě. You have the bad habit of leaving your jacket in the hallway. Máš špatný zvyk nechávat svou bundu na chodbě. Dostat. Receive. Dostat. Dostat. Receive. Vyhrál závod a dostal zlatou medaili. He won the race and received a gold medal. Vyhrál závod a dostal zlatou medaili. Hledat. Search. Hledat. Hledat. Search. Vědkyně hledá mravence. The scientist is searching for ants. Vědkyně hledá mravence. Vzít. Take. Vzít. Vzít. Take. Kolik prášků si ještě budu muset vzít? How many pills do I still have to take? Kolik prášků si ještě budu muset vzít? Slabý. Weak. Slabý. Slabý. Weak. Moje rodina je moje síla a moje slabost. My family is my strength and my weakness. Moje rodina je moje síla a moje slabost. Silný. Strong. Silný. Silný. Strong. Psaní esejí
nebylo jeho silnou stránkou. Writing essays was not his strong suit. Psaní esejí nebylo jeho silnou stránkou. Zima. Cold. Zima. Zima. Cold. Letos je tuhá zima. This year the cold is severe. Letos je tuhá zima. Horký. Hot. Horký. Horký. Hot. Ten čaj je stále horký. The tea is still hot. Ten čaj je stále horký. Vtipný. Funny. Vtipný. Vtipný. Funny. Tahle kniha je celkem vtipná. This book is pretty funny. Tahle kniha je celkem vtipná. Broskev. Peach. Broskev. Broskev. Peach. Tahle broskev je opravdu velká. This peach is really big. Tahle broskev je opravdu velká. Pomeranč. Orange. Pomeranč. Pomeranč. Orange. Ráno piju pomerančový džus. I drink orange juice in the morning. Ráno piju pomerančový džus. Brambor. Potato. Brambor. Brambor. Potato. Bramborový salát je samozřejmou součástí štědrovečerní večeře. Potato salad is an apparent part of Christmas Eve dinner. Bramborový salát je samozřejmou součástí štědrovečerní večeře. Sojový bob. Soybean. Sojový bob. Sojový bob. Soybean. Sojové boby rostou uvnitř lusku. Soybeans grow inside the pods. Sojové boby rostou uvnitř lusku. Zelenina. Vegetable. Zelenina. Zelenina. Vegetable. Rád jím zeleninu. I like to eat vegetables. Rád jím zeleninu. Kráva. Cow. Kráva.
Kráva. Kau. Tohle jsou dvě krávy. These are two cows. Tohle jsou dvě krávy. Prase. Pig. Prase. Prase. Pig. Prasata jsou růžová. Pigs are pink. Prasata jsou růžová. Kůň. Horse. Kůň. Kůň. Horse. Koně jsou krásná zvířata. Horses are beautiful animals. Koně jsou krásná zvířata. Sníh. Snow. Sníh. Sníh. Snow. Odpoledne bude sněžit. It's going to snow this afternoon. Odpoledne bude sněžit. Ruka. Hand. Ruka. Ruka. Hand. Dítě zvedá ruku. The child is raising his hand. Dítě zvedá ruku. Paže. Arm. Paže. Paže. Arm. Svalnatá paže. Muscular arm. Svalnatá paže. Chodidlo. Foot. Chodidlo. Chodidlo. Foot. Chodidlo má pět prstů. A foot has five toes. Chodidlo má pět prstů. Noha. Leg. Noha. Noha. Leg. Bolí mě noha. My leg hurts. Bolí mě noha. Prst. Finger. Prst. Prst. Finger. Prst tlačí na sklo. The finger is pressed against the glass. Prst tlačí na sklo. Záda. Back. Záda. Záda. Back. Ježkova záda jsou pokrytá ostrými ostny. A hedgehog's back is covered in sharp spines. Ježkova záda jsou pokrytá ostrými ostny. Žaludek. Stomach. Žaludek. Žaludek. Stomach. Bolí mě žaludek. I have a stomach ache. Bolí mě žaludek. Hrudník. Chest. Hrudník. Hrudník. Chest. Bolí mě hrudník. My chest feels tight. Bolí mě hrudník. Leden. January. Leden. Le.
Den. January. V lednu je zde velká zima. It's very cold here in January. V lednu je zde velká zima. Únor. February. Únor. Únor. February. Únor je nejkratší měsíc z 28 dny. February is the shortest month with 28 days. Únor je nejkratší měsíc z 28 dny. Březen. March. Březen. Březen. March. Nyní je duben, takže minulý měsíc byl březen. It is now April, so last month was March. Nyní je duben, takže minulý měsíc byl březen. Duben. April. Duben. Duben. April. Dubnový déšť přináší květnové květiny. April showers bring May flowers. Dubnový déšť přináší květnové květiny. Květen. May. Květen. Květen. May. 31. květen je světový svátek nekouření. May 31st is World No Smoking Day. 31. květen je světový svátek nekouření. Červen. June. Červen. Červen. June. Budeme se brát v červnu. We are getting married in June. Budeme se brát v červnu. Červenec. July. Červenec. Červenec. July. Červenec je pojmenovaný po Juliu Cezarovi, který se v červenci narodil. July is named for Julius Caesar, who was born in July. Červenec je pojmenovaný po Juliu Cezarovi, který se v červenci narodil. Srpen. August. Srpen. Srpen. August. Škola je v srpnu zavřená. The school is closed in August. Škola je v srpnu zavřená. Září. September. Září. Září. September. Dnes je sobota, 10. září. Today is Saturday, September 10th. Dnes je sobota, 10. září. Říjen. October. Říjen. Říjen. October. 13. října. On October 13th. 13. října. Listopad. November. Listopad. Listopad. November. Listopad je jeden ze 4 měsíců z 30 dny. November is one of 4 months
with 30 days. Listopad je jeden ze čtyř měsíců z 30 dny. Prosinec. December. Prosinec. Pro-si-nec. December. 5. prosince. December 5th. 5. prosince. Umět. Can. Umět. Umět. Can. Umí řídit, ale nemoc dobře. He can drive, but not very well. Umí řídit, ale ne moc dobře. Nula. Zero. Nula. Nula. Zero. Dnes je kolem nuly. It's about 0 degrees today. Dnes je kolem nuly. Jedna. One. Jedna. Jedna. One. Jeden den má 24 hodin. There are 24 hours in one day. Jeden den má 24 hodin. Dva. Two. Dva. Dva. Two. Číslo dvě je mé nejoblíbenější číslo. The number two is my favorite number. Číslo dvě je mé nejoblíbenější číslo. Tři. Three. Tři. Tři. Three. Teď jsou 3 hodiny. It's 3 o'clock now. Teď jsou 3 hodiny. Čtyři. Four. Čtyři. Čtyři. Four. Listopad je jeden ze 4 měsíců se 30 dny. November is one of 4 months with 30 days. Listopad je jeden ze 4 měsíců se 30 dny. Pět. Five. Pět. Pět. Five. Snědl jsem 5 koblih. I ate 5 donuts. Snědl jsem 5 koblih. Šest. Six. Šest. Šest. Six. Každé ráno se budím v 6 hodin. I wake up every morning at 6 o'clock a.m. Každé ráno se budím v 6 hodin. Sedm. Seven. Sedm. Sedm. Seven. 7 dní v týdnu. 7 days a week. 7 dní v týdnu. 8. 8. 8. 8. 8. Pavouk má 8 noh. A spider has 8 legs. Pavouk má 8 noh. 9. 9.
Devět. Devět. Nine. 99%. 99%. 99%. 10. 10. 10. 10. 10. Umím počítat od 1 do 10 v čínštině. I can count from 1 to 10 in Chinese. Umím počítat od 1 do 10 v čínštině. Prodejce. Salesman. Prodejce. Prodejce. Salesman. Je prodejce. He is a salesman. Je prodejce. Manažer. Manager. Manažer. Manažer. Manager. Tovární manažer vydává instrukce. The factory manager is giving instructions. Tovární manažer vydává instrukce. Kuchař. Cook. Kuchař. Kuchař. Cook. Je kuchařka ve čtyřhvězdičkové restauraci. She is a cook at a 4-star restaurant. Je kuchařka ve čtyřhvězdičkové restauraci. Inženýr. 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 Engineer. Jsem inženýr. I am an engineer. Jsem inženýr. Programátor. Programmer. Programátor. Programátor. Programmer. Počítačový programátor. Computer programmer. Počítačový programátor. Zdravotní sestra. Nurse. Zdravotní sestra. Zdravotní sestra. Nurse. Ta žena je zdravotní sestra. The woman is a nurse. Ta žena je zdravotní sestra. Tělo. Body. Tělo. Tělo. Body. Jídlo je palivo pro tělo. Food is fuel for the body. Jídlo je palivo pro tělo. Hlava. Head. Hlava. Hlava. Head. Na ochranu hlavy noste helmu. Wear a helmet to protect your head. Na ochranu hlavy noste helmu. Smát se. Laugh. Smát se. Smát se. Laugh. Pár se smál obrázku. The couple laughed at the picture. Pár se smál obrázku. Vynikající. Delicious. Vynikající. Vynikající. Delicious. Je to vynikající. It's very delicious. Je to
Vynikající. Voda. Water. Voda. Voda. Water. Mohu dostat trochu vody, prosím? Can I have some water, please? Mohu dostat trochu vody, prosím? Čaj. Tea. Čaj. Čaj. Tea. Žena pije čaj. The woman is drinking tea. Žena pije čaj. Káva. Coffee. Káva. Káva. Coffee. Svou kávu mám rád černou. I like my coffee black. Svou kávu mám rád černou. Pivo. Beer. Pivo. Pivo. Beer. Barman točí pivo. The bartender is pouring a draft beer. Barman točí pivo. Víno. Wine. Víno. Víno. Wine. Sklenice vína. Glass of wine. Sklenice vína. Hovězí. Beef. Hovězí. Hovězí. Beef. Toto hovězí je velmi chutné. This beef is very delicious. Toto hovězí je velmi chutné. Kuře. Chicken. Kuře. Kuře. Chicken. Nemám rád kuřecí kůži. I don't like chicken skin. Nemám rád kuřecí kůži. Vepřové. Pork. Vepřové. Vepřové. Pork. Vepřové je maso z vepře. Pork is the meat from a pig. Vepřové je maso z vepře. Ryba. Fish. Ryba. Ryba. Fish. Japonci jí hodně ryb. Japanese people eat a lot of fish. Japonci jí hodně ryb. Jehněčí. Lamb. Jehněčí. Jehněčí. Lamb. Jehněčí je neobyčejně chutné. Lamb is extremely delicious. Jehněčí je neobyčejně chutné. Lékař. Doctor. Lékař. Lékař. Doctor. Lékař prohlíží chodidlo. The doctor is examining the food. Lékař prohlíží chodidlo. Policista. Police officer. Policista. Policista.
Policista. Police officer. Policista se vyptává řidiče. The police officer is questioning the driver. Policista se vyptává řidiče. Učitelka. Teacher. Učitelka. Učitelka. Teacher. Učitelka učí děti ve třídě. The teacher is teaching the kids in the classroom. Učitelka učí děti ve třídě. Zaměstnanec. Employee. Zaměstnanec. Zaměstnanec. Employee. Zaměstnanecké výhody. Employee benefits. Zaměstnanecké výhody. Přijít. Come. Přijít. Přijít. Come. Dívka přišla k videokameře. The girl came towards the video camera. Dívka přišla k videokameře. Vidět. See. Vidět. Vidět. See. Turisté viděli západ slunce. The tourist saw the sunset. Turisté viděli západ slunce. Dělat. Make. Dělat. Dělat. Make. Kuchař udělal pomerančový džus. The chef made orange juice. Kuchař udělal pomerančový džus. Používat. Use. Používat. Používat. Use. Programátor používá počítač. The programmer uses the computer. Programátor používá počítač. Dnes. Today. Dnes. Dnes. Today. Vypadá dnes smutně. She looks really sad today. Vypadá dnes smutně. Včera. Yesterday. Včera. Včera. Yesterday. Včera jsem si vzal volno. I took a day off yesterday. Včera jsem si vzal volno. Zítra. Tomorrow. Zítra. Zítra. Tomorrow. Zítra bude slunečno. It will be sunny tomorrow. Zítra bude slunečno. Týden. Week. Týden. Týden. Week. Týden má 7 dní. There are 7 days in a week. Týden má 7 dní. Rok. Year. Rok. Rok. Year. Přechodný rok. Leap year.
Přechodný rok. Sekunda. Second. Sekunda. Sekunda. Second. Na stopkách zbývá 58 sekund. There are 58 seconds left on the stopwatch. Na stopkách zbývá 58 sekund. Minuta. Minute. Minuta. Minuta. Minute. Je za minutu půlnoc. It's 1 minute to midnight. Je za minutu půlnoc. Hodina. Hour. Hodina. Hodina. Hour. Každý den spím 8 hodin. I sleep for 8 hours every day. Každý den spím 8 hodin. Hodiny. Clock. Hodiny. Hodiny. Clock. Nástěnné hodiny visí na stěně. The wall clock is hanging on the wall. Nástěnné hodiny visí na stěně. Hodin. O'clock. Hodin. Hodin. O'clock. Je přesně 5 hodin. It's 5 o'clock precisely. Je přesně 5 hodin. Kalendář. Calendar. Kalendář. Kalendář. Calendar. Zapsal jsem naše výročí do kalendáře. I marked our anniversary on the calendar. Zapsal jsem naše výročí do kalendáře. Pondělí. Monday. Pondělí. Pondělí. Monday. Pracovní týden začíná v pondělí. The work week starts on Monday. Pracovní týden začíná v pondělí. Úterý. Tuesday. Úterý. Úterý. Tuesday. Úterý 1. ledna. Tuesday, January the 1st. Úterý 1. ledna. Středa. Wednesday. Středa. Středa. Wednesday. O středečních večerech hrajeme u mě doma poker. Wednesday nights we play poker at my house. O středečních večerech hrajeme u mě doma poker. Čtvrtek. Thursday. Čtvrtek. Čtvrtek. Thursday. Zítra je středa a pozítří je čtvrtek. Tomorrow is Wednesday and the day after tomorrow is Thursday. Zítra je středa a
Pozítří je čtvrtek. Pátek. Friday. Pátek. Pátek. Friday. Napište do kalendáře plány na pátek. Write the plans for Friday on the calendar. Napište do kalendáře plány na pátek. Sobota. Saturday. Sobota. Sobota. Saturday. Žádné plány na sobotu. No plans for Saturday. Žádné plány na sobotu. Neděle. Sunday. Neděle. Neděle. Sunday. Nedělní snídaně. Sunday morning breakfast. Nedělní snídaně. Dělat. Do. Dělat. Dělat. Do. Musím udělat tolik práce. I have so much work to do. Musím udělat tolik práce. Jít, chodit. Go. Jít, chodit. Jít, chodit. Go. Chodím do školy ve městě. I go to school in the city. Chodím do školy ve městě. Dobrý den. Hello. Dobrý den. Dobrý den. Hello. Dobrý den, Mary. Jak se máte? Hello, Mary. How are you? Dobrý den, Mary. Jak se máte? Promiňte. Excuse me. Promiňte. Promiňte. Excuse me. Promiňte, prosím. Kolik je teď hodin? Excuse me, please. What is the time now? Promiňte, prosím. Kolik je teď hodin? Omlouvám se. I'm sorry. Omlouvám se. Omlouvám se. I'm sorry. Omlouvám se, teď tu není. I'm sorry, he's not here right now. Omlouvám se, teď tu není. Dobrou noc. Good night. Dobrou noc. Dobrou noc. Good night. Půjdu. Dobrou noc. I'll go. Good night. Půjdu. Dobrou noc. Těší mě. Nice to meet you. Těší mě. Těší mě. Nice to meet you. Těší mě, pane. Nice to meet you, sir. Těší mě, pane. Jak se máš? How are you? Jak se máš? Jak se máš? How are you? Ahoj, Mary, jak se máš? Hello, Mary, how are you?
Ahoj, Mary. Jak se máš? Ano. Yes. Ano. Ano. Yes. Ano, mluvím německy. Yes, I speak German. Ano, mluvím německy. Ne. No. Ne. Ne. No. Ne, děkuji. No, thanks. Ne, děkuji. Děkuji. Thank you. Děkuji. Děkuji. Thank you. Velmi vám děkuji. Thank you very much. Velmi vám děkuji. Já jsem. I am. Já jsem. Já jsem. I am. Já jsem Maria. I'm Maria. Já jsem Maria. Naschledanou. Goodbye. Naschledanou. Naschledanou. Goodbye. Naschledanou, kamaráde. Goodbye, my friend. Naschledanou, kamaráde. Špatný. Bad. Špatný. Špatný. Bad. Ten muž je špatný. The man is bad. Ten muž je špatný. Dobrý. Good. Dobrý. Dobrý. Good. Zelenina je pro vás dobrá. Vegetables are good for you. Zelenina je pro vás dobrá. Pěkný. Pretty. Pěkný. Pěkný. Pretty. Jsi velmi pěkná. You are very pretty. Jsi velmi pěkná. Škaredý. Ugly. Škaredý. Škaredý. Ugly. Škaredé zvíře. Ugly animal. Škaredé zvíře. Snadný. Easy. Snadný. Snadný. Easy. Tento problém je snadný. This problem is easy. Tento problém je snadný. Složitý. Difficult. Složitý. Složitý. Difficult. Angličtina je složitá. English is difficult. Angličtina je složitá. Blízko. Near. Blízko. Blízko. Near.
Žiji blízko univerzity. I live near the university. Žiji blízko univerzity. Daleko. Far. Daleko. Daleko. Far. Stanice je odsud daleko. The station is far from here. Stanice je odsud daleko. Malý. Small. Malý. Malý. Small. To auto je malé, ale silné. The car is small, but it's very powerful. To auto je malé, ale silné. Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. See you next time. Naschledanou! Want to speed up your language learning? Take your very first lesson with us. You'll start speaking in minutes and master real conversations. Sign up for your free lifetime account. Just click the link in the description.